co pak zase potřebujete? Když jsem vám to říkala, chci vám pomoct. S čím? S lidma. Potřebujete je přece na své straně, nebo ne? Už je tam mám. Tím, že je uplácíte. <laughs> Měl byste vědět, že lidi si váží jenom toho, co si sami zaplatí. Co dostanou zadarmo, na to kašlou. To je stará zkušenost. Staré zkušenosti tu neplatí. Je nová doba. Tak na rovinu. Vyhazujete obecní peníze za nesmysly. Nebo myslíte, že uvěřím, že jste tak rychle sehnal dotaci? Až přijde, určitě to srovnáme. Možná ano, možná ne. Já jsem tu dneska proto, abych vám nabídla obchod, který bude výhodný pro nás. Pro... Tento pořad sledujte na iprima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iprima.